školní na našich folklorních akcích. Mimo jiné dvakrát Stárek Podluží, který vaří doma pivo, v práci pivo, pořád vaří pivo. Nemůže být nikdo jiný než Martin Maculík. Dámy a pánové, teď přijde opravdové ESO, aspoň se tak troufám říct, protože kromě toho, že je to člověk, který je doktorem na urgentním příjmu a je to záchranář, tak také čtyřikrát se umístil na druhém místě ve Strážnici, třikrát vyhrál celou soutěž ve Verbuňku a třikrát byl také Stárkem Podluží. Nyní se vám nepředstaví nikdo jiný než 31letý Stanislav Popela z Perné z Podluží s písní Písala mě z Rožumberka. Moja milá. Moja miła, z różbą, belka mi
jako posledního zvu na pódium zástupce oblasti Uhersko-Hradišťko, byl třetí na třetím místě ve finále ve Strážnici, je mu 27 let, s písničkou V Hradišťu verbuju, Antonín Švola. Poslední verbíř, který se vám dnes představil v rámci této soutěže a přehlídky.